Dobrý den, pane doktore. Sešli jsme se znovu ve vánočním čase a já bych se rád zeptal na reálie kolem narození Ježíše Krista proti určité magii a pohádkám dané v Betlémy, v Čechách i ve všech okolních zemích. Jak to vidíte? Jsme v zemi Betlému. To nemá skoro období na celém světě, kde vánoční legenda popsaná v evangelích je rozvinuta podle představivosti a tvořivosti našich předků a jejich reálí. A to z toho činí z celé vánoční legendy, která má, nese v sobě pravou podstatu. A je skutečně legendou nebo poselstvím o příchodu Syna Božího, tak, která je reálná a plně jaksi pravdivá, ale je zasazena do reálí, kterým dneska vůbec nerozumíme a nemáme představu. A na základě toho mnozí ateisti a pseudohistorici rozebírají a vykládají, že Ježíš Kristus vůbec neexistoval, že se ani nenarodil, a že vše podívejte se na to. A teď dokazují na konkrétních reálných spisech a číslech, že jako mají pravdu. A oni nemají pravdu. Oni pouze pomíjí ty e, okolnosti, které e, jsou. Já se pokusím e, se e, popsat tu situaci tak, jak ji já vidím, a to na základě znalosti velmi pěkného díla e, o válce židovské Josefa Josef Flávia a věcech, které vím o reálném životě v tehdejším Izraeli a o esejcích. Podívejte se, dnes, když se řekne esejci, tak v podstatě existují a najdete práce, které vyvraceli, že Josefus Flavius, který popisoval římský historik, který popsal pro císaře Titus, nechci říkat týta, aby to nebylo pletleno, dějiny židovského povstání a okolnosti, tak on říká Josefus Flavius, že židé měli tři větve, sadučové, farizové a esejští. A o esejcích bylo známo všeobecně, že byli Léčitelé, nesmírně asketičtí, esejský znamená zbožní, přísní a že byli jasnovidní a živili se léčitelstvím, mimo jiné. A další věc, proto je o nich tak málo poznámek, že byli tajnou odnoží židovské církve. Že ji založil jako asi 130 let před Kristem kazatel spravedlnosti, o němž není, jeho štotožnost není známa, a který ohlásil, že přijde, že se narodí syn Boží, neboli Kristus, přímo vtělený Bůh, na kterého všichni čekali. Právě u esejských. A Josefus Flavius píše, že to v ti esejští byli přibližně, jich bylo tisíc rodin v Izraeli a utajeně a vzájemně se znali, a vyvraceli, že tí, tí, že o tom je málo poznámek a jestli si to Josefus, Flavius, celé věci kolem esejců, které kompletně vysvětlí narození Ježíše a ty věci kolem, že si to vymyslel a že do roku, kdy byly otevřeny kumránské jeskyně, to byl objev z Kumánských jeskyní a tam se zjistili zápisky od mrtvého moře, tam se zistilo, v podstatě našlo, že ty Kumánské jeskyně byly sídlem těch hlav esejců, kteří byli po celém tom Izraeli rozptýleni. A patřili k nim Josef a Marie. A byli velice přísných mravů, byli vegetariáni, jedli jenom ryby z živočišných a taky se říká ten Jan Křtitel, že se živil kobylkama, ještě kobylky trávy, kobylky semena atd. A všichni ti jejich kněží byli, říkali, že kněží Jeruzalemského chrámu jsou padlí, padlí mravně a od Boha. Ty, co vládli v Jeruzalémě. A proto mezi nimi byla nepřátelství. A taky nenajdete v Biblii nikdy, že by Ježíš vždycky odsuzoval. Běda vám, farizové a sadučejové, ale nikde o esenských nikdy není zmínka. Protože on sám byl z esenských a jeho první, který vlastně z esejců se stal viditelným a začal veřejně působit, byl Jan Křtitel a odešel na tu poušť, a u řeku Jord, řeky Jordánu léčil, a léčil bylinami, přikládáním rukou a omýváním negativních energií. Viděl ty negativní energie a pozitivní energie, tak jak to viděli všichni ti vůdčí hlavy těch esejců a to byli právě oni, kteří přišli jako takzvaní tři králové, Tři králové nemohli v tehdejší to. Namítají naprosto oprávněně, nemohli přijít do, do Betlema, protože král se mohl tehdy pohybovat jedně tak s velkou armádou. A, a, a mudrcové, to v podstatě taky mudrcové, to tam bylo jaksi doplněno místo tří králů. Když to nemohli být tři králové, evidentně, tak to museli být tři mudrcové. A skutečně tehdy došlo k té trojnásobné konjunkci v souvězdí Judeje, která ohlašovala zrození krále králů. A to právě ti kumránčtí věděli, a věděli od toho hlasatelé spravedlnosti, od toho svého zakladatele. Že, že se musí zrodit spany. Protože jakmile spany, je to strašně divné, ale všichni proroci, že nejen židovští, říkají, že se musí zrodit spany. A to proto, že dokud žena nepozná sexualitu, tak má dětskou duši naprosto čistou, a tudíž čistá duše může se stoupit. A z toho důvodu, právě, a to taky nikdy není zmiňováno, ty esejci ukládali v těch esejských rodinách každý rok, teď nevím, jestli tam bylo napsáno sedm nebo deset panen, připravených, nesměli, byli připravených pro vtělení mesiáše. Museli být panenské, nedotknuté a neustále byly obměňovány. A mezi nimi byla právě Marie. A teď, když došlo k tomu otěhotnění, a v, v tom čase, který mm, konjunkce signalizovala, respektive proroci to tak oznámili, tak e, samozřejmě e, to, jak mm, se říká, e, že e, tam nikdy není, nebylo tvrzeno, že Josef byl otcem. Jenom pokud vím, že. Mm, u evangelíci říkají, že byl otcem. Je, jsou kolem početí jsou čtyři teorie, ale nebudu říkat, který z toho důvodu, čtyři možnosti, že by se stoupenci jednotlivých těch směrů hádali, zužili a posílali mě výhružné listy a podobně. A to není třeba, já si myslím, nechť každý podle toho, z jakého důvodu přišla pana Maria do jiného stavu. Faktum je, že byla čistou duší, a že, protože to podle zákonů inkarnačních tak musí být, aby se zrodil čistý duch. A ti tři modrcové byli tři nejvyšší kněží právě z Kumránu, kteří přišli se přesvědčit u narozeného dítěte, jestli má to vyzařování protože oni viděli vyzařování. A samozřejmě, že to je, viděli vyzařování, tak mnozí ortodoxní už zuří, ač to je v, přímo v Biblii. Já jsem sválně si založil tam, že vidění, vyzařování, tak prostě si poslechněte. Jan kštitel Evangelium podle Jana. A spatřil jsem, jak duch se stoupil jako holubice z nebe a zůstal na něm. A já jsem stále nevěděl, kdo to je, ale ten, který mě poslal křtít vodou, mi řekl, na koho, na koho spatří se stupovat ducha a zůstávat na něm, to je ten, který křtí duchem svatým. Já jsem to viděl a dosvědčuji, že toto je syn boží. Čili... A je přímo říkáno, že viděl a že viděli energie jiné, které je známo, že jogini a všichni léčitelé vidí nemoci a auru a ty procesy a já je nevidím, ale občas někdy to náhle cítím a cítím to třeba u sebe, když s ním něco, co nemám, tak za chvíli cítím, jak mě ubývá energie, neboli vešlo do mě něco negativního, které užírá moji vlastní vitalitu. A ti esejci právě tím byli proslulí. Oni tím i léčili. Proto přišli a viděli, že dítě Marie, o kterém Josef říkal, v, má to vyzařování. Přišli do, naspátek do Kumránu a rozšířili, je to tady, narodil se král Izraele. A v, ne, že mudrci od východu prozradili, ale Herodes měl samozřejmě své špicly a do našeče i od Kumránu, od a ti mu donesli, že tam se radují, že se narodil. A že se narodil a nyní, teď podle té legendy, nebylo v hostinci nebo místo, proto odešli, do, odešli a narodil se ve chlévě a, a tak dál to neodpovídá reálii, protože žádné hostince v tehdejším století skoro vesnici v Betlémě žádné nebyly. Nýbrž Josef Marí rovnou zamířili k spřízněným esejským a ti měli spolu takové vztahy a znali se navzájem, že každý poskytoval pomoc každému. Čili když přišli, tak je ubytovali a nemohli je ubytovat, protože to nebylo jako, že by ubytoval v domě, každý měl tehdy chatč sotva pro jednu místnost, že to bylo zcela běžné, že se spalo ve chlevě na seně, ještě já znám spaní na seně a dokonce ze zákonníků je známo, že teprve až první republika, že za Rakouska a ve středověku spali čeledíni zásadně ve stáji a s dobytkem. A na seně, kde bylo teplo. Až první republika zavedla, že čeledín na venkově musí mít postel a skříň. A zase řeknu, ten zloduch Hitler dal zákonem nařízení, že každý čeledí na venkově říši, a museli to za protektorátu zavést u nás, musí mít samostatnou místnost, skříň a postel. Kdo chce mít čeledí na venkově, musí mu zajistit toto minimální sociální vybavení. Do té doby spali zcela běžně. A můj, můj otec měli jednu místnost a vedle byla, kde postel měli jenom rodiče jeho a ostatní děti, jich bylo osm, měli slavníky každý na půdě a každý večer shodili slavníky dolů do vytápěné místnosti a tam spali. 10 lidí v jedné místnosti vytápěné. Čili to, že se někdo jako narodil ve chlévě, nebo spál ve chlébě, nebyla žádná zvláštnost, to bylo tehdy pravidlo. Právě já si pamatuju, jak vždycky, když jsem přišel do stáje k kravám, jak tam byla ta úžasná vyzařující pohoda. To, to spokojenost těch zvířat dobře ošetřených a zadechaný vzduch kravský, leč, teplo a pohoda. A je to stejné vyzařování, jako potom, později jsem zažil i včelí ve včelíně. Mají to vyzařování, a které v podstatě léčí a naplňuje. Čili když v tom vidíme v tom českém Betlémě, jak ten osel a vůl dýchá a zahřívá to novorozeně, tak to prostě není nic zvláštního, to, Tehdy bylo známo a je známo, že právě to vyzařování těch zvířat, a proto se chovají ti psi a, a kočky, vyzařování zvířat dodává člověku tělesný magnetismus neboli vitalitu. A to, takže, tak, abychom to pochopili lépe, tu situaci kolem Betléma, tak tam musíme vzít, že to byli esejci, kteří se vzájemně znali a vraždění nevinátek by bylo zaručeně zaznamenáno v, v Betlémě. Se konalo jiným způsobem. Když se Herodes dověděl, že a že se narodil, že se radujou v Kumránu, tak automaticky podezíral, podezíral ty esejce, ne ty ostatní svý, a poslal ty úkladný vrahy dodatečně zabít chlapce v tom, věku, v tom věkovém rozmezí jen u těch esejských rodin, kterých bylo jedna, dvě, pět, několik v celém Betlémě. Čili neže velké množství to kdyby jako bylo, na tom jsem četl ty spisy, jak to není možné, že tam krevní msta a td. A právě esejci neznali pojem krevní msty, Ja, čili eh, proto to zaniklo eh, a jen udrželo se jen v pověsti, že kolem bylo eh, zabito eh, několik eh, mladíků maličkých eh, z toho, že Herodes se obával eh, o svůj trun, protože podle, eh, podle těch esejských kněží neboli šiřitelů desinformací. Se tam narodil král, tak to je všechny tak zamordujem, aby nevznikly žádný nepokoje a žádný král nebude. Asi v tom smyslu. Takže i to vraždění nevinátek má svou, svůj logický původ ale není to v tom rozsahu, jak se říká ten Herodes s těma X, protože kdyby někde kdokoliv vyvraždil jako děti, tak to by letělo celým světem a židovským tím a naopak všichni příbuzní by byli povinni mstou Heroda zapíchnout to tak nebylo čili to vraždění nevyňaté taky lze vysvětlit že ta má rovněž reálný základ jako všechno v biblii ale nebylo, nebylo, to toho rozsahu, jak potom bylo třeba předložit, jako, nebo snadlo se to převyprávělo těm, který, kteří neznali ty realie a tu reálnou situaci. Takže v souvislosti právě s tadyhle, když pochopíme, že vlastně zakladatelem a zakladatelí křesťanství byl ten směr esejců, taky pochopíme, proč zmizeli. Roku 70 zmizelo všechno o esejcích a v roku 70 byla zapečetěna jeskyně v Kumránu a kněží odešli, protože Ježíš prorokoval, že Jeruzalém bude zničen, a oni mu věřili už po. Potom všichni esejci se vzdálili z Palestíny, a odešli hlavně do Syrie, kde se, a připojili se spojili se s křesťanstvím, a do Syrie, kde z nich se později vytvořili Arméni. Koptové do Egypta a Bogomilové do Bulharska a v pozdějších vývojích jako potomci a kataři v Jižní Francii. V Jižní Francii to je to zvlášť pikantní záležitost, protože je známo, že Josef z je odjel z Máří s Magdalenou urychleně z Palestiny a odjel právě do Jižní Francie. A je tam i údajný hrob Máří Magdaleny. A Máří Magdalena byla těhotná. A zase pře s kým, kdo bylo dítě. A dítě Máří Magdaleny naznačuje, kdyby to bylo dítě Josefa z Arimatie, tak, tak by nemuseli utíkat z Palestíny. Ale pod křížem, jak známo, stála Marie, mohly stát ženy ukřižovaného, odsouzeného k smrti, a, a Máří Magdalena. Marie jako matka a Máří Magdalena jako kdo? A teď podle římského zákoníku, a to taky je, ne, museli být u odsouzené od smrti zabití děti, aby nebyl mstitel. Takže jestliže byla těhotná a byla pod křížem a zůstala by v Jeruzalémě, tak by normálně podle zákona v podstatě musel ten týž Pilát Ponský nechat zabít, aby se nenarodil mstitel. To byl zákonník římský říše a to byli barbarský zákonníky obecně. Čili jestliže ona v pokrátké době odjela s Josefem Arimatie, tak ty, co vykládají, že byla manželkou Ježíše, což je také pravděpodobné z tohohle důvodu, z důvodu zvyklostí, že je vyloučeno, aby svobodná žena chodila s cizími muži někde. A, a, a seděla po pravici Ježíše, když zasedali učedníci. A co? způsobilo změnu přístupu těch, těch esejců. Zčetl jsem dokonce spis vědecký, že esejci byli tak dokonalí léčitelé, že byli dohodnuti s Ježíšem, že bude imitovat smrt, podplacený ho lehce bodné do boku, v koupí si jaksi sundání z kříže, mrtvé tělo, mohou zase u Piláta dovolení a byli tak zdační léčitelé, že ho tedy vyléčili, protože ta otázka toho zmrtvý stání je vlastně absolutně klíčová. Kdyby totiž Ježíš tak všechno se odehrálo, tak jak se odehrálo, a ne objevil se jako vzmrtvý stalý a před pětistý je pětset světků, kteří bylo, a myslím si, že pětset těch esejců, kteří s ním přišli do styku, tak by nikdy o něm dneska nikdo neslyšel. A těch 40 dní chodil, a 40 dní mě, jak si ta doba ležela v hlavě, z hlediska úmrtí rodičů a mý životní lásky. A 40 dní po smrti, Totiž to je obecný zákon, ta duše a to astrální tělo je ještě tady a 40 dní je možné s ním mluvit. Takže já jsem s mou životní láskou třikrát mluvil a po 40 dnech absolutně nic. Čili to je a po 40 dnech se ve zdejších prostorách zůstávají jen ty, jen ty duše zakotvené, zakleté a to jsou ty přízraty. Protože 40 dní se loučí duše člověka s tímto světem a svými, s těmi, které má rádo a po 40 dnech je odtažena do záhrobí světlého nebo tmavého kde je otázka toho dalšího vývoje, jak, jak to je? Na to je zase 101 názoru a každý nechci to vyložit dle svého. jo? Podle církve v očistce a pak teprve může přestoupit. Podle mě světlet má ve záhrobí a jenom tehdy, a to je učení gnostiků a taky katarů, a myslím si, že měli pravdu, protože jsem to tak viděl, sedmý práh, teprve když překročí do sedmého nebe, to je zmíněno i v Biblii, sedmé nebe, je věčné, už se nenarodí. A nikdo není schopen překročit, překonat nástrahy satana na tom sedmém prahu, kde v Bibli říká: Satan chodí jako žvoucí lev a čeká, koho by pohltil, kdo by se pokusil přejít z dočasnosti do věčnosti neboli do království Kristova. Tu a tam se to někomu povede a jen s pomocí, s pomocí Ježíše. Takže já můžu potvrdit, podle vlastní vize, komu jen tomu, komu Ježíš pomůže, to může překonat ten práh a vstoupit do věčnosti. Ostatní zůstávají ve světlem nebo tvavém zárobí a po určitém čase dostávají z milosti boží možnost reparátu, neboli se znovu narodí. Čili asi tak, tak právě Protože došlo k tomu zmrtvý stání, se potvrdil Ježíš jako e, i těm esejcům. A esejci se plně stotožnili e, s e, křesťany a je vidět, jak prvotní křesťané, navštěvovali židovské bohoslužby po celém světě a docházelo tam k přím a rozepřím žalobám a žalobám a, tak podobně. Čili, čili tady tento aspekt je úplně opomenut a já si myslím, že ti esejci byli skutečně nejčistší židovští představitelé. Odmítali, jejich nástupci se stali prvotní křesťané. Ty postupem času se odvíjely ve velké množství církví různě více nebo méně odpadavších nebo prostoupivších. To je církev název jeden od druhého. No a, a jsem přesvědčen, že ten vývoj, který přijde, který přinese právě zvrat, přináší, se vrátí k tomu jednoduchému, asketickému, šetrnému, léčitelskému způsobu života, právě jako měli ty esejci neboli první křesťané. A tím se neboli se objeví, tak jak to říkám, ty zákony, které jsou skryty v a obaleny legendami, které ne, že by byly ze zlého vymyšleny, jak říkají ateisti na matení lidí, to je naprostý nesmysl, ale byly udělány do, pozitivně myslícími lidmi proto, aby je byl schopen pochopit naprosto jednoduchý, nevzdělaný člověk a aby ho uchvátili zejména svými skrytými idejemi a myšlenkami. Takže tam je. Proto bylo zrození, datum narození Ježíše Krista sloučeno se slunovratem, protože je to návrat světla, proto bylo prostě dáno do té legendické podoby, protože v legendické podobě to učení se stalo okamžitě silně přitažlivé pro masu tehdy římských podaných, negramotných. A ač bojovali, jak bojovali, nemohli ho potříti teď ten, to, co vidíme jako úpadek, tak není nic jiného než úpadek chápání a vycitování těch správných principů, které jsou obsazeny, obsaženy v poselství Ježíšově a které vy on sám jako princip Krista stále vysílá. Čili všichni proroci a všichni, kteří mluví, vysílá ze stále, stále živého a přítomného principu Krista, který byl svého času vtělen současně spojen s, člově s duší člověka Ježíše. To je ono sestoupení při křtu v Jordánu, té holubice v tom okamžiku, se Bůh, Boží síla natrvalo spojila s e, duší Ježíše a o toho okamžiku už hovoří jenom z pramoudrosti a už je v vtěleným Bohem a, vtělným, a syn Boží. A zjevně občas se stává, a já jsem přesvědčen, že mnoho svatých a mnoho těch, na okamžik, je schopnost spojit s principem Krista a v jedné otázce se dovědět i odpověď, dovědět osvícení. A to je celá ta plejáda svatých a těch známých, a ještě daleko většího množství všelijakých neznámých kteří byli skutečně svědci a e, e, viděli tedy Ježíše, jak jsem říkal, Kožíšek to říkal otevřeně, paní Nedomová to říkala, to byla léčitelka, to říkala taky e, otevřeně. A, e, a e, já jsem při mimo zážitku viděl jít, O postavu ve a nevím, kdo to byl, ale já jsem věděl, a můžu se mýlit, že to je Ježíš Kristus. Neviděl jsem mu do obličeje a co mě na tom zaujalo, bylo, že ta nesmírně ladnej pohyb. Já chodím a tak nějak netrenovaně a jaksi nedokonale harmonicky a, jako mnoho, a to bylo něco takového fascinujícího, že, tak samozřejmě že mě to upoutalo a já když jsem potom, když po návratu, co vlastně mě to mělo říct, tak jsem si z toho já sám vysoudil a nevím, jestli mám pravdu, že v podstatě mě radí, abych byl sám sebou autentický. Protože on byl autentičnost a nebo pravda sama. Tak, tak zvláštní pohyb samozřejmě a vyzařující jsem nikdy předtím neviděl ani potom. A proto, to je příčina toho, proč já jsem, jak si neříkám, že mám pravdu, ale říkám to, co si myslím a jsem autentický a jsem si vědom toho, že se můžu e, mílit, Ale e, existují znaky, které prokazují, si autentičnost a spojení s, s Bohem, to je Stvořitelem, pro člověka normálního nedosažitelným, a u Ježíšovi se to stalo spojením a tím, tím je vtěleným onem. A stalo se to, proto právě oslavujeme Vánoce a to, že to jako naši předkové provedli tu radost podle svých představ v těch betlémech, to je prostě licence naší doby. A víme, že Josef II. zakázal Betlémy, jako naprosto vědecká, pavědecká pověra. No, zakázali je v kostelech a v důsledku toho se rozšířili betlémy v domácnostech. Zavněli jejich rozšíření. Takže takhle z toho, už z toho faktu, si může každý domyslet, že kdyby v tom nebyla ta energie, z energie z věčnosti, takže by to prostě nebylo.